To by mě fakt zajímalo, komu dát mám hlas. Kdo mi potom z papalášů nejmín zlomí vás? Z práce silně nejistý se vracím na kole. Kolem tučných billboardů a říkám ty vole. Modrá plachta visí na rezavým lešení. Na ní bílý zuby slibujou mi řešení. Řešení je takový, že šrajtofle se přese. Čepro, čes a podobný, to všechno po mně jese. A hned vedle socani roli blesky mlátí. Co modrý pták schvátí, to už nenavrátí. No nevrátí se ani půjčky na 2 roky klidu. Po nich potom 2 dekády budeme dřít bídu. Snad je teda lepší volit rudý stvrdlý dřevo. Tohle může napadnout vážně jenom střevo. Dobu chvály neúspěchů špiclování do mě. Kdo by to chtěl znovu zažít, to fakt není pro mě. Ještě tu jsou zelený a jejich biokeci. Oblbujou biomasou, zachráníme lesy. Biopalivem jsem skurvil škodovku i lány. A jim tečou prachy z uhelný elektrárny. Že bych vsadil na šlechtu a vyzkoušel tu topku. Tvářej se, že uklidněj i na Islandu sobku. Zavrch jsem i žurnalistu, veřejný má věci. Ono s těma podvodama nebudou jen keci. Do vlády já nechci ani dědu z Vysočiny. Že zná cestu z krize, to jsou... Koho teda zvolit mám, to bych chtěl moc vědět. Nebo snad mám radši doma na prdeli sedět. Nebo snad mám radši doma načít 2-3 basy. A potichu doufat, že přijdou lepší časy. A potichu doufat, že přijdou lepší časy. A potichu doufat.